To byla fascinující atrakce. Ještě nikdy nikdo nemiloval tak jako já a on. On mě žertem posadil do nočního vagónu, já jsem žertem odjela nočním vlakem. To není vlak, takhle vezli bábku do Kazachstánu. A víte, čeho jsem si všiml? Napočítal jsem asi 40 dopravních prostředků, které doprovázely bábku z letiště vstříc k Kasim Žamartykajev, vůdci Kazachstánu. A 2 vrtulníky. Pamatujete si operaci, hej? Říká, kde je ten postižený člověk? Kde je ten zatracený postižený člověk? Přijde ke mně a říká, co to křičíš? Jsem invalidní. Je to tady stejné. Kde je tento nebojácný světový vůdce? O čem to křičíš? Jsem nebojácný světový vůdce se 40 vozidly. To je, jako by ses musel bát úplně všech. Kazachstánu, občanů Kazachstánu, špionů, kteří jsou v Kazachstánu, co vlastně potřebuješ? 40 dopravních prostředků. Na co ti, aby ti kufr převezli z letiště na místo setkání? Víte, teď bude opravdu napínavý film. Na začátek. Já jsem to vůbec nepochopil, pak přijel. Vydržte doslova minutku a pochopíte, o co jde. Dámy a pánové, drazí přátelé, v první řadě bych chtěl ještě jednou poděkovat prezidentovi Kazachstánu za pozvání k státní návštěvě vaší země. A pro velmi vřelé, přívětivé. Celá ruská delegace se setkala s přijetím. Naše dnešní jednání byla skutečně obchodní a konstruktivní. Byli tam Myslím, že to stačí. Už se mu zase začíná dělat nevolno, něco je z jeho čelistí, koho zase nepřivezli. No, některá slova už zase neumí vyslovit, je to jako když tam dají nové, tak buď není jeho, nebo není srozumitelné. Dále byl symbolicky zahájen výstavba centra pro nadané děti Sirius v Astaně. Víte, co je na tom nejzajímavější? Za prvé, prezidenti Ruska a Kazachstánu ukázali videoprezentaci Budu stavět školy. Opravdu Kazachstán a hrdý krásný národ Kazachstánu nechápou, o co tady jde. Rozstřikování kremelské spermie na ideologická semena takzvaného ruského světa, aby pak mohli vyrůst a bylo to jako na Donbasu. věčné přátelství, trvalé dobré sousedství. Vzájemná důvěra nejsou propagandistická hesla, ale samotná podstata mírového soužití našich národů, pevná záruka jejich úspěchů ve všech oblastech společenského života. Tam, podívejte se, ukazovali, jak sází duby, vyprávěli, že mezi námi je mír, mezi námi. Vzájemné porozumění, Kazachstán, Rusko navždy spolu, podepisovali společné složky, dokumenty, všichni tleskali. A víte, já si říkám, jak je to možné, opravdu Kazachstán nic nechápe? Byl jsem překvapený, ale pak jsem se uklidnil. Když jsem uslyšel tento Tokajevův projev, pochopil jsem to a všechno mi zapadlo na své místo. Pozornost na obrazovku. Vedete zemi v nejtěžším období totální přestavby současného světového řádu. S ctí a důstojností plníte poslání, které má osudový význam pro ruský národ a ruský stát. Soudruzi, přeložím vám to do jednoduchého a srozumitelného jazyka. Takovou blbost si provedl s Ruskem. Rusko čeká úplný konec. A proto dobře chápeme, kam vedeš svou zemi. A v nejbližší době s takovou politikou ještě 2 až 3 roky a Rusko nám už vůbec nijak nebude hrozit. Protože jsme pod notariátem. A při tvých úspěších, při tvých taženích, při neúspěších to bude úplný konec, hoříš a ty vedeš zemi v éře tak velkých změn. To říká člověku, který ve 21. století začal válku v Evropě, po kterém začala upadat ekonomika jeho vlastní země. To je také skvělé, prostě si z něj dělá legraci. Kazachstán má upřímný zájem na konečném úspěchu Ruska, rozvoj ekonomiky a na mezinárodní scéně. Poslouchejte. Dobře, nejsem ekonom, ale už všichni ekonomové, dokonce i ti kremelští, chápou, do čeho se ruská ekonomika dostává. A potom všem vystoupí Tokajev a říká, jsme tak zainteresovaní na tom, aby u vás všechno rostlo. Všechno padá. Nabiulina o tom křičí, Siluanov o tom křičí, celá propaganda, kontrapropaganda o tom křičí. Vystoupí Tokajev a říká, máme zájem na tom, abyste prosperovali. A pak to bylo ještě zajímavější. Majíce nesmírné přírodní zdroje, inženýrskou a vědeckou elitu. Nesmírné přírodní zdroje, to už je výsměch, protože více než polovina těchto nesmírných přírodních zdrojů odchází za pakatel do Číny. A pak říká, že mají intelektuální elitu.
vysmívá se Putinovi, stejně jako to dělal Pašinjan, jenže tady je to ještě přímočařejší. A tohle je zaobalené, to je ezopovský jazyk. On si z něj prostě dělá legraci. Jaká elita? Oni sakra nedokázali ani vymyslet šahét. Všechno okopírovali od Iránců. Co mají vlastního? Vůbec nic nemají globálně. Jsou tu dílčí úspěchy, existují oddělení s těmito úspěchy. Rubikon je jedním z nich. Samozřejmě existují oblasti, kde tomu tak je, ale ne globálně. Když Takajev vyjde a řekne máte elitu. Intelektuální. Kde Vasio? Bez pomoci kazašského černého exportu by Kazachstán nebyl schopen ani vyrábět rakety určitého typu, protože si potřebujete koupit zboží dvojího užití. Tohle dělají. Vkládají své rakety a pak je vypouštějí na Ukrajinu. Tak, dělají si legraci, ale to ještě není konec. Díky vysoce kvalifikovaným a odborným pracovním silám Rusko nikdy v budoucnu nepozbyde své dominantní a vedoucí postavení v globální ekonomice. A z toho důvodu tedy... Počkejte, jaké vedoucí postavení v globální ekonomice? Kde? Ukaž tam nejen ty, kteří všemu rozumí tomu, jak vám to teď vysvětluji. Tam seděla delegace Kremlu a byli úplně bledí z toho, co říká, protože v každém slově je lež. Ale ta lež je zabalená do tak krásného obalu, že se k tomu soudruhu nedostaneš. Řekl spoustu hezkých slov, ale ve skutečnosti vás od hlavy až k patě ponížil. Říká, máte intelektuální elitu, jste bohatí na mozky, na potenciál. Když všichni chápou, že na trhu je nedostatek, vystupují řečníci a říkají, nemáme inženýry, nemáme lidi, kteří by něco opravovali, vytvářeli, nikdo, ajťáci odjíždějí pryč. A teď říká, vy neustoupíte ve světové ekonomice, v jakou hvězdu se světová ekonomika promění. Kdyby ještě nebyla ta iránská otázka, kterou neřeší obdélníková kancelář. Babičce by už úplně došly peníze, je to tautologie, ale k věci, babičce by došly peníze. Bude hrát významnou roli na světové geopolitické scéně. A já vám řeknu, ano, Rusko už sehrálo významnou roli na světové geopolitické scéně. Ruska si všimli. A víte jak? Když si nemilosrdně zlikvidoval 500 000 svých spoluobčanů, kvůli nejasným cílům, kvůli nedosažitelným cílům a kvůli cílům, kterých v zásadě nikdy nelze dosáhnout. Zlikvidoval si 500 000 svých lidí, ženeš zemi do pekla v doslovném i přeneseném smyslu toho slova. Tak si tě samozřejmě všimli. A Tokajev má pravdu. Tak zesměšnit a vymazat, jak to udělal Tokajev, to se musí člověk naučit. Já samozřejmě nevím, jestli to plánoval, ať už to bylo plánovaný nebo ne. Z nějakého důvodu mi připadá, že prostě zvolil takový krásný tah, aby si užil, aby si udělal legraci ze stařenky. Chceš zasadit dob? Tak pojďme zasadit dab. Budeme se s tím dřít. Budeme sázet dab. Chceš slyšet krásná slova? Chceš vlaječku na nebi? Tak ti z letadýlek uděláme vlaječku. Pravda je, že těch letadýlek má Putin každým dnem méně, protože ukrajinští husy doletí. Pojďme na to. Ale takhle někoho setřít od hlavy až k patě, vyprávět o tvých zásluhách, které neexistují, ve kterých si selhal, no, tak jako Takajev zesměšnil Putina, to opravdu musíš umět. A také do obličeje. V tomto sloupci obvykle neuvádím novinky, ale zde je jedno prohlášení, které nelze ignorovat. Šéf rozvědky Naryškin uvedl následující. Tohle je ten, co sakra podporuje. Je zde třeba pochopit jednu velmi důležitou věc. Nyní rozluštím jen několik jeho tezí, protože to je velmi důležité, zvlášť s ohledem na další video, které ukážu. Svět ještě dlouho nebude bezpečný. Přichází éra změn. Klid se zdá jen mrtvým. To je první citát Naryškina. Přeložím to do jednoduchého a srozumitelného jazyka. Brzy bude v Evropě velká válka. Zvláště s tichým souhlasem. A neochota některých evropských lídrů se připravovat a uvědomovat si, co se děje. Kdo vezme meč, tím mečem také zahyne. Zatím stojí Rusko. A tady má naprosto 100% pravdu. Malá nuance. Tentokrát se jako první chopilo zbraní Rusko. A Rusko zahyne jako první. To je Rusko, které se proměnilo v ošklivého orka, který dnes nedovoluje žít svým vlastním občanům ani sousedním zemím. A ano, to je pravda. Brusel se rozhodl přimhouřit oči nad jakýmikoliv zvěrstvy páchanými kyjevskou juntou. A tady to máme. My ten svůj děláme, jako bychom používali mou oblíbenou techniku, kdy trochu změníme vektor. Doslova měníme jedno slovo příjmení a jeho význam na opačný. Do Kremlu
Brusel se rozhodl přimhouřit oči nad jakýmikoliv zvěrstvy spáchanými kremelským režimem. Řekněme to takto. V nepravouhlé kanceláři bylo toto rozhodnutí přijato, protože nehrozí bombardováním Kyjeva. Vyhrožují tím a oním, ale tam jakoby nic neříkají, nic nedělají. A pak se ještě šíří zvěsti o tom, že probíhá evakuace amerických ambasád. No to je přece naprostý nesmysl. Dále znovu měníme. Slovo a význam se vrací na své místo. Kluci mluví sami o sobě. Putin má daleko do Hitlera, ale je schopen tuto roli zahrát ve třetiřadém filmu. Přesně tak, nenahradíš. On sice mluvil o Zelenském, ale tady, když nazýváš věci pravými jmény, dáváš správná slova. Už jsem to říkal několikrát. Jakoby popisuješ sám sebe, pak jen změníš jméno na ukrajinského lídra nebo evropského lídra a máš hotový text. Éra jaderného odstrašení ještě ani nezačala. No, vlastně ano. De facto probíhá praktická příprava NATO na rozsáhlý ozbrojený konflikt na východě. Překládám znovu do srozumitelného jazyka. Rusko provádí praktickou přípravu na rozsáhlou invazi do Evropy. Západní. To je vše. Chápete, není třeba něco hledat někde hluboko. Není třeba něco hledat, stačí jen pozorně poslouchat kremelské. Ve vládních strukturách Evropy, říká Naryškin, se utěšují myšlenkou, že budou moci bohatě kompenzovat ztráty díky budoucímu vyrabování Ruska. Řeknu vám to potajnu, takové malé tajemství, ať už to někdo chce nebo nechce. Ale budoucí vyrabování Ruska je nevyhnutelné, jenže bude mnohonásobně menší než to vyrabování, které probíhá teď. Jak Rusko teď okrádají a ponižují. To, co se děje teď, nikdy předtím nebylo a myslím, že už ani nebude. Protože i kdyby vládl Čína, vezměme si takový hloupý scénář, Rusko se rozpadlo, část připadla Číně, část Ukrajině, část Americe, část ještě Bělorusku, část Rusku. Tyto země budou mnohem více investovat do lidí, do normálního života, než to, co dnes dělá putinský kremelský režim. A když vezmeš v úvahu, kolik je tam holmiků křížků, tak mě úplně omluv. Válečné bubny zní obzvlášť hlasitě v Evropě. EU se intenzivně vyzbrojuje. A jak se nevyzbrojovat, když se ukazuje, že ve 21. století můžeš začít válku a pak se s tebou setká prezident Ameriky, američtí vojáci. Prostírají ti červený koberec a chtějí s tebou uzavřít. Promiň. Chápou, že je mohou kdykoliv podrazit. A proto nejenže, díky bohu, po 4,5 letech války konečně pochopili, k čemu a jak se mají připravovat. Evropa mílovými kroky směřuje k tomu, aby se stala centrem globálního konfliktu. Rusko mílovými kroky směřuje k tomu, aby se stalo centrem globálního konfliktu. A tuto situaci rozdmíchává nejen Čína, ale i někteří další hoši. Ale je to nevyhnutelný příběh. A pojďme. Jakoby poslední video, které udělá určitou tečku. Víte, co se děje? Na střechách budov v Moskvě instalují další systémy protivzdušné obrany. Protože Moskvu je třeba chránit, Moskvu je třeba opatrovat, Moskva, naše všechno, peníze, brzy se tam budeme vracet. Nikdo se na mír nechystá. Rusko se připravuje na další válku.